Tak samozřejmě je to pro mě velká motivace osobně, protože Baník je zatím největší klub, ve kterém jsem jako kdy působil nebo budu působit teďka, takže tohle je určitě velká motivace a velký posun v kariéře. Naposledy jsem, nebo vlastně přicházím sem z Hradce, takže ty podmínky jsou tady určitě jiné, určitě jedny z největších v republice. A jak říkám, je to pro mě nová motivace, velká čest, že jsem tady a posun v kariéře. Přestupoval jsem jednou v profesionálním fotbale zatím ze Slovácka do Hradce, takže myslím si, že během té kariéry těch přestupů zase není tolik, samozřejmě někdo jich má víc, někdo míň. Pro mě je to vlastně druhý a oba dva jsem, dá se říct, prožíval, protože je to samozřejmě nějaký stres, jestli to vyjde, nevyjde, a pak na tom, jestli se kluby domluví, nedomluví a samozřejmě dá se říct, že každý den jsem byl v očekávání a napjatý, jestli to vyjde. Vlastně v Baníku už jsem působil v U13, když jsem měl 12 let. Byl to rok a pro mě tehdy to bylo obrovské, protože jsem sem šel na hostování z Třince a ten rok jsem si tady nesmírně užil. Samozřejmě byla to velká motivace, ta konkurence tady k klukům mladých byla obrovská a to, že jsem tady vlastně šel a působil tady k žácích, kdy Baník byl jeden z nejlepších v republice, tak pro mě to bylo nejvíc, co jde, protože největší město samozřejmě v kraji, největší klub v kraji a všichni tady chtěli hrát z celého regionu, z celého kraje. A tehdy to pro mě bylo obrovské a cítím to, uchovalo se to ve mně i doteď, protože samozřejmě šel jsem na Slovácko, šel jsem do Hradce, ale to, kde jste doma, kde vyrůstáte a máte od malička vnímáte nějaký klub, tak samozřejmě je to hodně dobrá vzpomínka a tím, že jsem se tady i teď vrátil, tak je to pro mě jako fakt hodně vysoko v mém srdci. Bazaly, samozřejmě to je to, jak se to tady proměnilo, upravilo, rekonstruovalo a všechno provedlo, tak musím říct, že je to fakt perfektní zázemí, je tady na skvělé úrovni. A zatím těch nových věcí jsem tady, nepoznal jsem tady krátce, ale samozřejmě město znám, když jsem se přijížděl domů za rodinou, tak v Ostravě jsem byl často, takže město já znám a doufám, že poznám i celý klub zase v jiné sféře než v těch žácích. Samozřejmě si kladu vždycky každou sezonu cíle, jsou samozřejmě osobní, ale pro mě jsou víc ty týmové. A ty týmové jsou samozřejmě vrátit Baník tam, kde byl po té minulé sezóně, hrát s tou největší ambicí a doufat, že se budeme posouvat každým zápasem krůček po krůčku, co nejvíce to dopřát těm fanouškům, aby jsme z toho všichni měli tady radost. A samozřejmě druhá stránka jsou ty osobní cíle. A ty mám taky, určitě budu plánovat na další sezónu nějaké, aby ta motivace byla obrovská. A měl jsem samozřejmě i na minulou sezónu, ale zatím to prozrazovat nebudu. A je to výhoda, že tady v klubu znám hodně kluků, znám Honzu Jurošku, Feldu Kaloče, Davida Buchtu a samozřejmě Letyho Golmana. A myslím si, že těch kluků je tady i víc, které má se potkáváme, známe se, ale ti to jsou jakoby nejvíc, co znám osobně a je to taky, můžu říct, že trošku výhoda, protože když někoho máte, kam jdete do klubu, tak je to jako dobrý. Samozřejmě tak trenér je velká osobnost, když jsem začínal tu kariéru, tak měl spoustu angažma, určitě nejvíc ho znám ze Sparty, kde tam byl a pak vlastně samozřejmě ty týmy, slovenská reprezentace, tak taky jako skvělé angažmá a pak se vrátil vlastně sem do Baníku, do Česka. Znám ho jakoby osobně úplně ne, ale z různých zápasů a všech, takže těším se hrozně moc. Já doufám, že to na mě jde vidět a moc se těším na to, až začne sezóna. Hrozně moc se těším na stadion, na fanoušky. Protože i pro mě bylo teďka specifické v Boleslavi, kde jsme hráli s Hradcem, tak těch fanoušků nebylo tolik. Samozřejmě teď jsem postavil nový stadion, budou tam mít fanoušky, ale tady na ty se těším obzvlášť, protože je to, jak už jsem říkal, jsem z kraje, znám to, tady znám od malička ty lidi, ty zápasy, ty legendy klubu, co jsou tady a ti fanoušci vždycky podporovali. A
ať už to jsou nejmenší generace nebo po ty nejstarší, tak ta podpora tady vždycky byla a hrozně se na to těším.